Ve dnech 21. června až 7. července navštívili členové Kralupského skautského střediska Střelka spolu s delegací z města a oddílem basketbalistek letovisko Aloe z francouzského města Cerber. Zájezd organizoval městský úřad a uskutečnil se v rámci spolupráce města Kralupy nad Vltavou se společností francouzsko-českého přátelství. Přijeli do pěkného, ale velmi větrného počasí, které trvalo po celých 10 dnů. Francouzi nazývají tento vítr z Pyrenejí Tramontana. Kromě koupání v průzračně čistém moři podnikli množství výletů do okolí. Zúčastnili se slavnostního ohňostroje ke svátku svatého Jana ve městě Collioure. Navštívili pěkné přístavní město Port Vendre. V Port Vendru si také prohlédli mrazírny a velkou obchod s rybami. Bylo zde velké množství nejrůznějších druhů ryb a dalších mořských živočichů. Zúčastnili se také ochutnávky rybích specialit. Skauti nezanedbávali ani ve Francii pohybovou výchovu, o čem svědčí také každodenní ranní rozcvička. Podnikli projížďku lodí v přístavu Arglès, loď se zmítala ve velmi silných vlnách, byl to opravdu nevšední zážitek. Aqualand je místo pro zábavu, vodní ráj pro děti i dospělé. Ve městě Aloes, kde byli všichni ubytováni, proběhlo také slavnostní setkání se členy společnosti francouzsko-českého přátelství. Další výlet směřoval do města Banyuls. Ve zdejší mořské laboratoři Argo jsou veřejně přístupná akvária, kde je možno spatřit nejrůznější živočichy podmořské říše. Jízda úzkorozchodnou železnicí nejkrásnější částí Pyrenejí přinesla další neopakovatelné zážitky. Skauti by chtěli touto cestou poděkovat především panu starostovi a paní Holekové za vzornou péči a průvodkyním Jitce Lipovské a Alici Křikavové za perfektní překlady a doprovod po francouzských městech. Oddíl basketbalistek ve Francii vzorně reprezentoval naše město i český basketbal. Bylo zde 25 děvčat ve věku od 9 do 12 let, tedy kategorie mladších žákyň. První zápas se odehrál ve městě Villars a naše děvčata zvítězila. V Saint-Étienne nastoupila děvčata proti výběru kraje Loire a opět zvítězila v poměru 72 ku 55. Jedině zde bylo proti ním také postaveno věkově odpovídající družstvo. Na ostatních zápasech hráli většinou proti starším soupeřkám. Ve městě Elne hráli proti mladším dorostenkám a pouze tento zápas skončil pro kralupské basketbalistky porážkou. Ve městě Cerber zvítězili nad družstvem z Toulouse. V Port Vendru zvítězili s vysokým náskokem v poměru 82 ku 36. V Barcaresu skončilo utkání v poměru 57 ku 53, opět ve prospěch našich děvčat. Záběry, které sledujete, byly pořízeny při utkání s celkem AEC Cerber. I tento zápas dotáhla naše děvčata do vítězného konce, a to poměrem bodů 38 ku 24. Jak je vidět, děvčata z basketbalového oddílu sehrála ve Francii celou řadu zápasů. Kromě toho však podnikla několik zajímavých výletů s ostatními členy kralupské výpravy. Navštívili a prohlédli si také výcvikové centrum francouzské basketbalové federace Arles, údolí řeky Tech, kde se nachází středověké město Prades-Mouillot,
S velkým nadšením si také prohlédli Aqualand, zábavné centrum pro děti plné tobogánů, skluzavek, nejrůznějších druhů bazénů s umělým vlnobitím a dalších podobných atrakcí. Oddíl basketbalu děkuje představitelům našeho města, že umožnili mladším žačkám vycestovat do Francie na tento poučný a krásný zájezd.